pánové, a to je skoro vše, co jsme dnes večer pro vás připravili. Ale jenom skoro všechno, protože to nejdůležitější a pro diváky nesporně velmi atraktivní nás teprve čeká. A to vylosování vítězného diváckého vtipu a tím i majitele nového osobního auta. Leona, komu by si tak důležitou úlohu svěřila? No, tak já si myslím, že by to měl vylosovat někdo, komu na autech nebo na penězích už dávno nezáleží. Václav Fischer? No. Elvis Presley! Co to je ono? Tak, jo. Já to zamíchám. Tak, my to zamícháme, otočte se, prosím. Return, please, otočte se, tak to bude normálně lakat. Michej. Vážně, tam jsou ty fóry. Báječní. Už se můžete otočit zpátky. Mr. Presley, show must go on. Okay, and the winner is... Hrbatskova Ludmila Brno. Congratulations, Mr. Presley. Po mnoha letech se sejdou dva kamarádi a vzpomínají na zážitky z války. Jeden z nich povídá, vzpomínáš na Feďu, jak nám zachránil život a sám přitom zahynul. Feďa? Nemůže si vzpomenout. No přece ten, jak skočil s plnýma kapsama granátů pod tank, co se řítil rovnou na nás a ještě stačil zařvat za stranu a za lidi. Jo, Feďa, už si vzpomínám. Hele, ale on nezval za stranu a za lidi, ale za strané na lidi! Tak to už je opravdu všechno. My se s vámi loučíme a držíme vám palce v příští Zlaté mříži. Ale přece jen ještě něco nakonec. Píseň, kterou zná a zpívá celý svět, protože to byla píseň všech vítězných i pokořených armád druhé světové války. A jak už to tak bývá, písničku zpíval celý svět, ale nikdo přitom nevěděl, že se narodila v Čechách. Tak ať už nikdy žádný další války nejsou a tahle písnička ať žije na věky. Dobrou noc. Naschledanou. There's garden, what garden, only happy faces on there, and there's never any room there, or a worry, or a gloom there, oh, there's music, and there's dancing, and a lot of sweet romancing, when they play a polka. Ať patří k nám jak dřív a ať má břin, jim chtěl hrčin kopat, co jí na svin. Ať rodné lány v šíři dál, zní tam, co táta zpívával. Ty ať si mládenec, anebo kmet, žápec náš divní, či doktor věd. Dbej, aby z údolí i hor měl tenhle nestárnoucí kor. Rosamunde, Träumenol von ihr doch jede Stunde. Seh ich einmal ihre roten Lippen, hab ich solche Sehnsucht, mal davon zu nippen. Roll on the barrel of fun.
večer vám přeje Královský pivovar Krušovice, sponzor pořadu. Bum! Představuju vám vašeho nového velitele letky. Úkol je jasný. Ta ženská si rozhodně troufá, ale neskutečně obtížně. Hra může začít! Zachránit celý svět. Nikdo ani hrou. Rinoku, co se to děje? Jeden z vás zradil zemi. Nepřátel je víc, dokonce i ve vlastních řadách. Zničit a zneškodnit, takový je cíl. Zásah tornáda. Ruce nad hlavu. Na nově. Nemá vždycky tu nejlepší náladu. Zvlášť po ránu na to nebývá nijak velmi. I když toho obyčejně dost snese. Na jedné straně polda, na druhý dal. Co ale nesnese, je zločin a všechno, co k tomu patří. Jsi šikovný. Budeš jako mrtvá. Jak se ty blbý fóry. Je to policajt jak břitva a stejně ostré jsou i jeho metody. Ale funguje. Inspektor Šimansky v seriálu Místo činu. Od 3. listopadu na nově. Jmenuji se Šimansky. Má skvělou rodinu, štěstí i peníze. Jednu věc si ale koupit nemůže. Bezpečí pro svého syna. Mel Gibson jako úspěšný obchodník poprvé ve slepé uličce. Nejriskantnější obchod jeho života je obchod se smrtí. Výkupné. Premiéra filmu s René Rusovou a Melem Gibsonem. Na nově.